Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku, část 25. Pátek 8. února. Účet, který musí být zaplacen. Staniš se spravedlnost. Tak zakončil hlavní sovětský prokurátor generál R.A. Ruděnko zahajovací prohlášení sovětské obžaloby. Mluvil před soudci, kteří naslouchali napjatě, před žalobci druhých států, naslouchajícími pozorně, před obhájci, poslouchajícími v beznaději, před obžalovanými, poslouchajícími zbaběle nebo spupně a nebo desperácky, před novináři, naslouchajícími překvapeně, a před návštěvníky, mezi nimiž je československá parlamentní, vládní, justiční a novinářská delegace, naslouchajícími se zatajeným dechem. Prokurátor mluví jménem státu, který nesl hlavní tíhu boje, mluví jménem milionu obětí, jichž nesmíme nikdy zapomenout. Předkládá účet, jenž musí být zaplacen. Nejen pro trest a spravedlnost samu, také pro příští mír, pro jeho konsolidaci. Předkládá jej jménem celého lidstva. Za tímto účtem stojí vůle a svědomí všech svobodomilovných lidí. Tak to říká a tak to je. Proces je historické u důležitosti, praví prokurátor Ruděnko. Poprvé stojí spravedlnost před takovým rozsahem zločinů a před takovými jejich důsledky. Poprvé má před sebou spravedlnost zločince, kteří učinili celý stát nástrojem svých zrůdných činů. Poprvé stojí před soudem i organizace a instituce, teorie a idea. Prokurátor v celé své řeči dává slova teorie, ideje, ideologie do přízvukových úvozovek. Za poprvé v historii utrpěl stát tak strašnou vojenskou a politickou porážku. A poprvé v historii lidstva jsou viníci postaveni tváří v tvář spravedlnosti vykonávané orgánem mezinárodního právního systému. Demokracie trvají a jednají na pevném právním základu. Pro národní spravedlnost jsou základem státní zákony. Pro mezinárodní spravedlnost jsou absolutním základem smlouvy a úmluvy mezi státy, tedy smlouvy o zřízení a činnosti orgánů mezinárodní spravedlnosti. Charta soudu je nepopiratelným právním základem tohoto soudu a procesu. Obžalovaní věděli, čeho se dopouštějí. Doufali, že vítězství jim přinese beztrestnost. Jejich odpovědnost nezmizí proto, že jejich zločiny byly tak rozsáhlé a složité. Neboť množství zločinů a spletitost vztahů spiklenců nezbavuje odpovědnosti účastníky spiknutí. Obžalovaný po léta otravovali svědomí a ducha německého národa, pěstující v něm myšlenku vyvolených, morálku lidožroutů a chamtivost lupičů. Funkce rasismu spočívala v tom, aby splněla cíle německé imperialistické kliky. Školy se staly středisky mravního a duševního mrzačení národa a hrozbou civilizaci. Německá píseň vyjadřuje tohoto ducha. Ať si svět leží v troskách, my čerta o to dbáme, protože dnes nám patří Německo a zítra celý svět. Nový řád byl režimem teroru. A před všemi ostatními národy bylo obyvatelstvo slovanských zemí podrobeno nemilosrdnému vyhlazování a hromadným persekucím.
Němci se snažili vylíčit válku proti Sovětskému svazu jako válku preventivní, jako válku proti jakémusi nebezpečí, které hrozí ze strany Sovětského svazu. Útok sám a všechny dokumenty dokazují jasně světu, jaká to byla lež. Dlouho před započetím útoku byly připraveny vojenské operace. A nejen vojenské operace. Válečné zločiny už byly připraveny a organizovány. Bylo připraveno dopodrobna vykrádání zemí, hromadné vraždy, velkorysé vyhlazování obyvatelstva. Bylo seshora všechno plánováno. Finsko a Rumunsko vědělo o přípravách. Náčelník generálního štábu finského býval při poradách a maršálek Jón Antonescu se s Hitlerem dohodl. Maďarsko bylo určeno k tomu, aby vpadlo přes Karpaty Rudé armádě do Týla při rozvinutí útoku. Všechny vojenské kalkulace byly zmařeny hrdinným odporem Rudé armády. Celý svět hleděl s obdivem na tento zápas. Nikdy nebude historii zapomenut. Sovětský lid zachránil svobodu své vlasti a spolu se spojeneckými armádami osvobodil národy od strašné hrozby nacistického zotročení. Nacistické Německo proměnilo válku v militarizované lupičství. Němci se vypravili do Polska a Sovětského svazu, aby oni země odlidnili. Mám jisté právo odstranit miliony lidí nižší rasy, říkali němečtí potentáti. Hromadné popravy všemi prostředky, i nemyslitelnými a neuvěřitelnými. Tábory, do nich jsou dopravovány denně tisíce lidí, ale v nichž je stále jen 25 živých vězňů. Livenský les, němž bylo zavražděno 200 tisíc lidí. Němečtí lékaři, pohvizdujíce si, posílají z 1500 lidí 1200 až 1300 rovnou z vlaku do plynu. Tábory, kde se z těl mrtvých těží tuky na spalování těch dalších. Okresy, v nichž Němci zakreslili do mapy 200 hromadných hrobů postřílených občanů. Stovky táborů určených k usmrcování sovětských válečných zajatců, hladem, umělou nákazou, nelidskou prací, lékařskými experimenty, bitím, injekcemi, plynem, zimou, střílením, věšením. Tábory, kde si zajatý krasnoarmějec musel donést kus dřeva, položit jej na tělo zastřeleného kamaráda. Musel si na toto dřevo lehnout obličejem dolů. Byl zastřelen a další a tisící přišel se svým vlastním dřevem, až hranice splála. Mučení válečných zajatců nebylo dílem několika sadistů. Byla to součást vyhazovacího plánu, přijatého a prováděného vrchním velitelstvím německé branné moci. Jménem Svazu sovětských socialistických republik činí generál Ruděnko odpovědnou vládu německého státu, vedoucí sbor NSDAP a OKV spolu s ostatními organizacemi a skupinami, jichž představitelé sedí na lavici obžalovaných. Obyvatelé východních slovanských států byli prodáváni jako zboží průmyslovým závodům i jednotlivcům do otroctví. Deportace už sama o sobě byla utrpením a práce pak znamenala jistou smrt. Proti své vlasti museli pracovat. Proti svým bratrům vyrábět zbraně v německém válečném průmyslu. Byli postaveni mimo veškeré zákony. Nejen mimo zákon v pravém slova smyslu, i mimo zákon
hitlerovský. Mimo zákon nebyli postaveni jen lidé na Slovanském východě. Všechno bylo mimo zákon, všechno. Města odsuzována k zániku. Leningrad, Oděsa, Moskva už neměli žít. Všechno pro Němce. Neposlal jsem vás sem proto, abyste pracovali ve prospěch obyvatelstva, ale abyste z něho vydřeli, co je vůbec možné, říká Göring. A druhý feldmaršál odpoví. Dávat potraviny místnímu obyvatelstvu a válečným zajatcům je naprosto zbytečný čin lidskosti. Mám v úmyslu rabovat a udělám to důkladně, mínil zase Göring. Puškinův dům, Jasná Poljana, rukopisy, archivy, knihovny, sbírky, umění, kostely. Do kostelů dávali koně a psy. Vše znesvětili, božili, kradli, pálili. Mučírny gestapa řádili na místech lidu posvátných. Historické nebo umělecké ohledy na východě nejsou na místě. Opět Göring. 70 tisíc vesnic, 1710 měst, 6 milionů budov, 31 850 průmyslových závodů, 65 tisíc kilometrů železničních tratí, 36 tisíc pošt, 40 tisíc nemocnic, 84 tisíce škol, 43 tisíc veřejných knihoven, 98 tisíc kolchozů, 7 milionů koní, 17 milionů kusů dobytka, 20 milionů vepřů, 27 milionů ovcí a koz, 110 milionů kusů drůbeže. 679 miliard rublů hmotné škody. A zločiny proti lidskosti. Neboť to ještě nebyly zločiny proti lidskosti. To byly obyčejné zločiny válečné. Nedokrevným prototypem nazývá generál Rudenko Buchenwald ve srovnání s tábory smrti ve východním území obsazeném Němci. Upíráme ochranu zákona nepřátelskému obyvatelstvu. Cílem jsou Slované. Vyhubení nebo alespoň zastavení jejich růstu. A samozřejmě vyhubení Židů. Z 80 tisíc Židů v Rize přežilo válku jenom 150 lidí. Generál Rudenko se vzdává. Je nemožné vypočítat zločiny, které obžalovaní spáchali proti lidskosti. O přepadení Československa. V zahajovacím prohlášení v třetím jeho díle mluvil generál Rudenko o organizaci a provedení útoky na Československo, Polsko a Jugoslávii. Ale cituje dlouze z Fahlgren. Hitlerovou myšlenkou bylo, že nejvhodnější prostředek, jak z vojenského, tak politického hlediska, bude bleskový, tajně připravený německý útok pod záminkou nějakého incidentu, který by mohl mravně ospravedlnit užití vojenské moci, alespoň v očích jisté části světového veřejného mínění. Směrnice předpokládaly, že přípravy na útok budou provedeny všemi složkami německé branné moci a také všemi provedeny byly. Generál Rudenko ohlašuje, že sovětská prokuratura předloží dokumenty ukořistěné Rudou armádou v archivech německého ministerstva zahraničních věcí. Tyto dokumenty objasní zločinné metody užité hitlerovci, když se připravovali na dobytí Československa. Soud a celý svět ví, jak metodicky a bezohledně tyto zločinné plány byly provedeny hitlerovským imperialismem. Když hitlerovci nastolili v Čechách nesnesitelný režim terorismu,
deportovali do německého otroctví mnoho tisíc československých občanů, nemajíc se slitování ani s dětmi, již byly posílány do továren na zemědělské práce a dokonce do dolů. Československá mládež byla zbavena možnosti vzdělávat se. Když v roce 1942 česká delegace žádala Franka, aby byla znovu otevřena československá učiliště, odpověděl cynicky. Vyhrajeli válku Anglie, otevřete si ty své školy sami. A zvítězí-li Německo, bude pro vás dost pět tříd obecné školy. Každý se pamatuje na krvavé násilí hitlerovských katů, spáchané na československém obyvatelstvu. Jeden z četných případů zrůdného zločinu proti pokojnému obyvatelstvu byl uveřejněn německým deníkem Der Neue Tag 11. června 1942. A generál Rudenko cituje z německého listu zprávu o lidicích až do poslední věty. Ta zněla, všechny budovy vesnice byly srovnány se zemí a s nimi bylo odstraněno i jméno vesnice ze všech map. Obžalova má úřední data o otřásajících zločinech spáchaných na území Československa, pokračuje prokurátor. Jsou to data sebraná československou vládou. Zpráva československé vlády je do značné míry věnována popisu režimu nastoleného hitlerovci v Československé republice a cituje četné případy terorismu, střílení rukojmí, hromadné deportace do koncentračních táborů, vraždy žen, vraždy dětí. Tak byl prováděn Fall Green. Československý přínos k sovětské obžalově. Protože Československo leží na východ od čáry procházející středem Berlína od severu k jihu, je sovětská obžaloba odpovědna za provedení důkazů o zločinech spáchaných proti Československu, a to o zločinech válečných a zločinech proti lidskosti. Bude tedy v rámci obžaloby sovětské předložen také československý úřední materiál. Československo podalo materiál v základním dokumentu Zločiny proti Československu a ve 12 dodatcích. Vznikly spoluprací Československé komise pro válečné zločiny v Londýně, Československé delegace při Norimberském procesu a československých úřadů, zejména oddělení ministerstva vnitra pro válečné zločiny. Dokument základní i jeho dodatky jsou dokumenty oficiální, což má velmi průkazný význam. Dokument Zločiny proti Československu se opírá o četné zákony, nařízení a výnosy vydané v době protektorátu. Nejdůležitější z nich jsou in extenso citovány ve 21. příloze. Dalším materiálem jsou výslechy Ribbentropa, Keitela, K.H. Franka a Bernarda Vosse. Dokument se dovolává řady spisů, časopiseckých článků, diplomatických publikací. Dodatek číslo 1 jedná o odpovědnosti Konstantina von Neuráta. Je v něm použito výslechu členů protektorátní vlády Kalfuse, Krejčího, Bínerta, Havelky. Neuratovy vyhlášky, zejména jeho výstrahy ze srpna 1939 a vyhlášky ze 17. listopadu 1939. Dodatek číslo 2 prokazuje činnost páté kolony. Použito je výpovědi K.H. Franka, dcery doktora Háchy, doktora Augusta Popelky, Klimenta, Tisa, Tuky, Macha, Pružinského a Kočiše. Dodatek číslo 3 rozšiřuje kapitolu hlavní zprávou o masakrování vysokoškolských studentů a obsahuje výpověď Frankovu.
dodatek číslo 4 o zločinu spáchaném v Havlíčkově Brodě v květnu 1945. Dodatek číslo 5 je o Frikovi. Dodatek číslo 6 doplněný číslem 10 o deportaci československých občanů do vyhlazovacích táborů v Polsku. Dodatek číslo 7 rozšířený číslem 9 o germanizaci a vyhlazovací politice proti českému národu. Dodatek číslo 8 oceňuje válečné škody utrpěné Československem. Dodatek číslo 11 přináší další důkazy o činnosti Henleinova Freikorpsu. Dodatek číslo 12 je průkazní materiál o lidicích spolu s fotografiemi a filmem o tom, jak Němci ničili lidice. Materiál a program sovětské obžaloby. Plukovník S.D. Karejev vyložil soudu postup sovětské prokuratury a povahu materiálu průkazního, který má prokuratura připraven. Sovětská obžaloba předloží průkazní materiál ke všem oddílům žaloby, nejen k části, za níž je odpovědná. Takto je její přednes rozvržen. Zločiny proti míru. Útoky na Československo, Polsko, Jugoslávii přednese zástupce hlavního prokurátora plukovník J.V. Pokrovský. Útok proti Sovětskému svazu přednese generál Zoria, státní rada spravedlnosti třetí třídy. Válečné zločiny spáchané na válečných zajatcích přednese plukovník Pokrovský. Zločiny proti pokojnému obyvatelstvu Sovětského svazu, Československa, Polska a Jugoslávie přednese Vrchní státní rada spravedlnosti generál Smirnov. Loupení soukromého státního a veřejného majetku přednese státní rada spravedlnosti druhé třídy Šejnin. Loupení a ničení kulturních pokladů a zlovolné ničení a vyhlazování měst a vesnic přednese státní rada spravedlnosti druhé třídy Raginský. Nucená práce a deportace do německého otroctví přednese státní rada Zoria. Zločiny proti lidskosti přednese Vrchní státní rada Smirnov. Ke kapitole zločiní proti míru připravila sovětská prokuratura jako dokumenty administrativní nařízení německých úřadů, rozkazy německého vojenského velení, deníky a korespondenci mnohých vůdců nacistické strany a německé vlády. Tyto dokumenty byly ukořistěny Rudou armádou nebo byly nalezeny v koncentračních táborech a německých úřadech. Ke kapitole o válečných zločinech a zločinech proti lidskosti předloží sovětská prokuratura v prvé řadě zprávy mimořádné vládní komise pro zjištění a vyšetření zločinů spáchaných německými fašistickými útočníky a jejich společníky. Komise byla zřízena dekretem Nejvyššího sovětu z 2. listopadu 1942. Ústřední komise i její pomocné komise byly složeny z vynikajících osobností. Její dílo lze posoudit podle toho, že jen o zločinech proti lidskosti bylo touto komisí a jejími pomocnými orgány sepsáno 54 784 protokolů. Jen velmi malý počet z nich bude předložen soudu. Materiál dále obsahuje fotografie a několik dokumentárních filmů. Z materiálu, dodaného jinými státy, předloží sovětská prokuratura československou vládní zprávu s dodatky a film o lidicích. Z materiálu polské zprávy polské vlády z 22. ledna 1946 Jugoslávská komise pro vyšetřování válečných zločinců byla zřízena 29. listopadu 1943 Jihoslovanskou antifašistickou radou pro osvobození lidu. Komise zahájila pod předsednictvím univerzitního profesora doktora Dušana Nedělkoviče
svou činnost již v době, kdy byla Jugoslávie obsazena německými, maďarskými, italskými a jinými okupanty. Prokuratura Sovětského svazu už je také materiálu předneseného prokuraturami americkou, britskou a francouzskou. Články téhož řetězu. Není možné si představit nacionální socialismus bez války. Německá válečná sláva je jeho otcem. Nejlepší voják armády je jeho vůdcem. Tvrdý duch války je jeho duší, napsal Horst von Metsch v knize vydané v roce 1934. Plukovník Pokrovský cituje tyto věty ne jako výplod nacistického pisálka, jako program nacismu. Válka byla nacismu jediným prostředkem pro dosažení jeho zahraničně politických cílů. Spleť pokrytectví a podvodu, zrady a agresivnosti ovládala německou zahraniční politiku. Útoky na Československo, Polsko, Jugoslávii jsou všechno články téhož řetězu. Hlavním cílem Hitlera byl však útok na Sovětský svaz. Choromná představivost hitlerovců viděla na východě ráj pro fašistické útočníky. Ráj postavený z kostí a krve milionů lidí obývajících tyto země. S uspokojením cituje prokurátor zahajující větu Československé zprávy. Ta zněla takto. Československo bylo překážkou německého Drangnachosten a nadvlády nad Evropou. Bylo velkou překážkou strategickou, přirozenou a opevněnou hradbou proti vojenskému tažení do Dunajské pánve a odtud východně přes východní Karpaty a Dunajským údolím na Balkán. Obšírný výklad o činnosti páté kolony v Československu zahajuje prokurátor těmito slovy. Rozvinuli naplno systém podplácení, vydírání, provokací, financování nejrůznějších odrůd organizací nakloněných fašismu a používání bezpáteřních politiků jako svých agentů a zrádců státu. Připomíná Aldermanův rozbor působnosti tzv. Autonomistického slovanského hnutí a podává soudu přehled německých organizací, jež byly vybudovány pro tuto podvratnou činnost. Himmler měl mnoho funkcí. Byl také Reichskommissariárem für Festigung des Deutschen Volkstums. A tím byl vedoucím všech státních a stranických orgánů Německu, které kontrolovaly německé skupiny v zahraničí a pracovali mezi fašistickými německými menšinami v jiných zemích. Volksdeutsche Mittelstelle spadala do tohoto oboru. Vůdcem této organizace a zástupcem Himmlera byl Obergruppenführer SS Lorenz. Důležitou úlohu v organizaci páté kolony hrála Auslandsorganisation der NSDAP. Združovala německé fašisty žijící v zahraničí, fakticky byla špionázní organizací. Prostřednictvím této organizace dostávali zahraniční Němci hmotnou podporu pro své dílo a měli styk s ostatními skupinami podobného rázu. Skupiny nacionálně socialistické strany v zahraničí stály pod vedením německých diplomatických zástupců. Proto byl také vůdce Auslandsorganisation Gauleiter Ernst Wilhelm Bohle státním sekretářem v ministerstvu zahraničních věcí. Tady cituje prokurátor z Československé zprávy výpověď K.H. Franka, niž přiznává Frank, že Henleinova strana dostávala od Německa peníze od roku 1936 a v roce 1938, že tyto peníze chodily z Volksdeutsche Mittelstelle v Berlíně. Vypláceli německý vyslanec v Praze.
Frank připouští, že přijímání těchto peněz nebylo slučitelné s jeho povinnostmi československého občana. Připouští dále, že byl mnohokrát na vyslanectví a informoval německého vyslance o politických věcech Československa a podle povahy daných informací se tak dopustil velezrady. Všechna jednání v létě 1938 mezi Henleinem a mnou na jedné straně a říšskými činiteli, zejména Hitlerem, Hessem a Ribbentropem na straně druhé, byla vedena proto, aby vládní činitelé říše dostali informace o politické situaci v Československu. Jednání byla vedena z popudu říšských činitelů. Toto Frank vypověděl při výslechu 15. srpna 1945 a řekl ještě více, že Henlein a jeho štáb měli velitelství na zámku Tandorf. Henlein byl náčelníkem štábu Freikorpsu, ustaveného na Hitlerův rozkaz. Podle Franka čítal Freikorps 15 000 ozbrojených mužů. Prokurátor předkládá zápis o konferenci v Berlíně konané dne 29. března 1938. Konference jednala o vztazích páté kolony k říši. Zúčastnili se jí Ribbentrop, státní sekretář von Mackensen, ředitel Weizsäcker, německý vyslanec v Praze Eisenlohr, ministr Schilbe, legační rada Twardowski, Altenburg, Kort, všichni za ministerstvo zahraničních věcí. Za Volksdeutsche Mittelstelle SS Obergruppenführer Lorenz a profesor Haushofer. Za sudetoněmeckou stranu Konrad Henlein, Karl Hermann Frank, doktor Kinzel a doktor Kreisel. Konferenci zahájil Ribbentrop zdůrazněním důležitosti toho, aby schůzka byla udržena v naprosté tajnosti. Hitler dal včera osobně Henleinovi instrukce. Podle nich je rozhodující, aby sudečtí Němci věděli, že za nimi stojí 75 milionů členů německého národa. Sudečtí Němci při jednání s československou vládou se musí vyvarovat toho, aby vstoupili jakýmkoliv způsobem do československé vlády. Budou neustále zvyšovat své požadavky a formulovat je s rostoucí přesností. Průběhem jednání musí být naprosto jasně podotýkáno, že jedinou stranou při jednání s československou vládou je sudetoněmecká strana a ne říšská vláda. Pro další spolupráci bude Henlein udržovat nejužší spojení s Ribbentropem a s vedoucím Deutsche Mittelstelle a s německým velvyslancem v Praze, který je tam zástupcem Ribbentropovým. Úkolem německé strany neoficiálně, zejména v soukromých rozhovorech s československými státníky, obraceje se na ně jako na rozumné lidi, ale nebude vykonávat žádný přímý vliv na míru požadavků této své strany. Nakonec byla prodiskutována otázka ostatních menšin československých, zejména pak doporučitelnost spolupráce sudetoněmecké strany s nimi a především zvláště se Slováky. Ribbentrop rozhodl, že se straně má ponechat volná ruka v navazování těchto styků s druhými nacionalistickými skupinami, pokud by tento styk mohl být užitečný. Prokurátor dovozuje, že není obtížné nalézt správné závěry o skutečných úmyslech fašistických spiklenců vůči Československu. Stačí uvážit, kdo všechno byl na schůzi přítomen. Jedním z přítomných byl SS-man Lorenz. Plukovník Pokrovský předkládá dokumenty o jednání tohoto představitele Volksdeutsche Mittelstelle s Henleinem. O prvním dokumentu 3. června 1938 praví Pokrovský, že Lorenzovo jednání s Henleinem o neshodě s Wardem Pricem vzniklé pro interview
ukazuje, že Henlein byl pod přímou kontrolou SS a že jim byl odpověden za svou činnost. Lorenz žádal Henleina o vysvětlení interview, který byl otištěn Wardem Pricem v zahraničním tisku. Henlein vysvětloval, že Ward Price požádal na pohřbu Němce Sebekovského v Chebu, aby mu smluvil schůzku s Henleinem. Henlein věděl o rozhovoru, který mu poskytl Hitler. Svolil, sešli se na čaj. Interview v pravém slova smyslu mu nedal. Mluvilo se o sudeckých Němcích a českých problémech. Rozhovor dostal podobu hovoru o slepém střevě. Henlein řekl, že není radno trpě přihlížet k chronickým záchvatům zápalu slepého střeva, ale že je nutno sáhnout k radikálnímu kroku a operovat. Když Ward Price zuveřejnil článek o rozhovoru, chtěl jej Henlein žalovat. Ale tehdy přišel prostřednictvím německého vyslanectví v Praze rozkaz Říšského ministerstva zahraničních věcí, aby Henlein urovnal věc přátelsky, protože Ward Price má Hitlerovu důvěru a nesmí být napadán sudeckými Němci. Druhý dokument předkládá prokurátor na důkaz, že na rozkaz SS a vůdců spiknutí jednal Henlein s československou vládou o řešení sudecké otázky jenom za tím účelem, aby provokoval. Henleinovo jednání bylo velmi pozorně sledováno vedoucími spiklenci a bylo jimi řízeno. V rozhovoru s SS Obergruppenführerem Lorenzem položil Henlein otázku. Co potom, když Československo pod tlakem jiných států přistoupí náhle na všechny mé požadavky a bude za to chtít vstup do vlády? Bylo docela jasné, že otázka není aktuální a že bude nezbytně další dlouhé a namáhavé vyjednávání. Žádal o instrukce pro případ, že by neměl dost možností být ve styku s Německem. Sám navrhoval toto. Jestliže Československo přijme všechny moje požadavky, odpovím ano, ale budu stát na tom, aby Československo změnilo svou zahraniční politiku. A to Československo nikdy nepřijme. Lorenz slíbil Henleinovi, že otázku vyjasní se zahraničním ministerstvem Německa. Sobota 9. února. Chválkovský děkuje za čest. Plukovník Pokrovský zahajuje citováním rozkazu z 22. září 1938. Hitler dává rozkaz, aby Freikorps obsazoval území vyklizená Čechy a hned přistupuje k dlouhému dokumentu, zápisu o tom, co se mluvilo 21. ledna 1939 mezi Hitlerem a Chválkovským v Berlíně. Byl podle obsahu zápisu přítomen i Mastný. Zápis je podepsán Hegel. Prokurátor uvádí dokument poznámkou, že Hitlerovi lživé a slavnostní výroky o jeho úctě k nezávislosti malých národů jsou charakteristické pro jeho proradnou taktiku. Rozhovor se totiž konal nedlouho před úplným obsazením Československa. Zahájil Chválkovský poděkováním za čest, kterou Führer prokázal jeho zemi tím, že přijal dvakrát ve třech měsících českého ministra zahraničních věcí. Přišel, aby vůdci sdělil, že přesně splnil slib daný vůdci 14. října 1938, a to přesto, že to vyžadovalo velké úsilí. Führer poděkoval Chválkovskému za splnění slibu. Zahraniční politika státu je určována jeho politikou domácí, řekl. Je naprosto nemožné vést zahraniční politiku typu A a v téže době domácí politiku typu B. Podaří se to jen na velmi krátkou dobu. Od samého počátku vývoj událostí v Československu vedl nutně ke katastrofě, ale jenom díky Německu
bylo katastrofě zabráněno. Kdyby Německo tak pevně nelpělo na zásadách nacionálně socialistických, jež zakazují anektování, osud Československa by se byl vyvíjel jinak. Ale nyní zbytky Československa byly zachráněny ne Benešem, nýbrž jen díky nacionálně socialistickým zásadám. Například síla holandské a dánské armády nespočívá v těchto armádách, nýbrž v tom, že celý svět je přesvědčen o absolutní neutralitě těchto států. Když vypukla válka, bylo velmi dobře známo, že problém neutrality je velmi důležitý pro obě tyto země. Případ Belgie byl poněkud odlišný, protože Belgie měla úmluvu s francouzským generálním štábem. V tomto zvláštním případě bylo Německo nuceno předejít možným událostem. Tyto malé země nebyly bráněny svými armádami, nýbrž úctou nás Němců ke své neutralitě. Chválkovský, podporován Masným, znovu mluvil o situaci v Československu a o stanovisku většiny venkovského obyvatelstva. Před krizí, pravil, lid nevěděl, co může očekávat od Německa. Ale když viděl, že nebude vyhlazen a že Německo chce vést český lid ve svých stopách, oddechli si úlevou. Světová propaganda, proti níž Hitler bojoval tolik let, byla zaměřena přímo na Československo. Chválkovský prosí vůdce, aby čas od času adresoval českému lidu několik laskavých slov. To může udělat zázraky. Vůdce ani neví, jakou váhu přikládá český lid jeho slovu. Kdyby jen prohlásil jasně, že má v úmyslu s českým lidem spolupracovat, s lidem, ne s ministrem zahraničních věcí, veškerá zahraniční propaganda by byla na hlavu poražena. Führer skončil rozhovor a vyslovil svou důvěru ve slibnou budoucnost. Hitler však už se před časem rozhodl o osudu Československa, a to před tím, než Chválkovský žádá tohoto zločince, aby čas od času promluvil několik laskavých slov k českému národu. Prokurátor připomíná Falgrín. Cituje z něho, pozastavuje se v rozhořčení nad stránkou podepsanou Jodlem, v níž se mluví o největší důležitosti toho, aby pro incident byl vybrán nejvhodnější den a hodina tak, aby vypukl za příznivých povětrnostních podmínek pro německé letectvo a tak, aby zpráva o něm se dostala k Jodlovi v poledne x-1 dní. Pečlivé osnování výmluv, incidentů a omluv je způsobeno tím, že si útočníci byli vědomi zločinnosti svého jednání, praví prokurátor. Tito provokatéři a útočníci, nosící vojenské uniformy nejvyšších hodností německé armády, nesou přímou a osobní odpovědnost. Jejich konečným cílem bylo zničit Československo, tento slovanský stát, vytvořený dědinami. Cituje z československé zprávy výrok Hitlerův z léta 1932 o tom, že československá kotlina bude kolonizována Němci a že Češi budou přesazeni na Sibiř anebo na Volyň. Musí pryč ze střední Evropy. Frank potvrzuje existenci takového plánu. Prokurátor zdůrazňuje, že Neurath mnoho vykonal, aby zničil Československo jako stát a že nesmí uniknout odpovědnost. Československou kapitoli končí prokurátor upozorněním, že ostatní sovětští prokurátoři předloží důkazy zvratu v životě těžce pracujícího lidu českého od okamžiku, kdy útočníci začali provádět svůj plán na zničení Československa. Přednes kapitoly o Polsku zahajuje konstatováním, že dokumenty ukazují mnohou podobnost s dokumenty o ČSR. Myslím tím soustavné porušování mezinárodních smluv
a prohlášení vytvoření placené páté kolony organizované vojensky a nenadálost zrádného úderu. Úderníci páté kolony v Polsku. Hned z prvního dokumentu, předloženého v kapitole Přepadení Polska, usmívá se na nás růžolící distingovaný pan Neurath. Jedno z mnohých jim podepsaných prohlášení o tom, že je přesvědčen o plodnosti budoucích styků a o prospěchu nejen Německa, ale celého lidstva. A z druhého dokumentu kývá blahobytný Göring se svou upřímností na všechny strany. Ani kousek od Polska nechceme. Nechceme ani koridor. Skutečně nechceme koridor. Říkám upřímně a kategoricky. Nepotřebujeme koridoru. Teprve z třetího dokumentu vychází prokurátor dále. Je to společné prohlášení polské a německé vlády o menšinách. Menšiny jsou povinny naprostou loajalitou ke státu, do něhož patří. 2. září 1939 sestřelili Poláci německé letadlo u Poznaně. U pilota byl nalezen tajný německý rozkaz vydaný OKV. Záložníci německé rasy vyhnou se mobilizování do polské armády a vstoupí do armády německé. A spousta podrobností, podle nichž mají být poznáni lidé, kteří pomáhají německé armádě. Dále tam byly podrobnosti o výzbroji páté kolony. V jistých případech mají být vyzbrojeni českými granáty. To byl jeden náhodně zachycený rozkaz. Polská armáda toho v kampani v září 1939 nazbírala více. Do jihozápadního Polska byli schazováni parašutisté agenti. Špionáž provozovaná agenty v podobě cestujících učitelů. Každý rok příslušníci německých kolonií v Polsku jezdili ve vybraných skupinách do Německa, aby byli cvičeni pro svou budoucí činnost. Patřilo k jejich dobrému tónu, že po návratu z Německa přišli na polské úřady a vykládali jim o fašistických ukrutnostech a vyslovovali přemíru radosti nad tím, že jsou konečně ve své drahé vlasti. Odešli z polských úřadů domů a tajně vysílačkami posílali zprávy do nenáviděné fašistické země. Hitlerjugend dodávala nejvíce agentů. Ti, kdož uměli dobře polsky, byli cvičeni k útokům a v úkolům v týlu polské armády. Ostatní se zamíchávali do davu uprtlíků. A zase se setkáváme s Neurathem. Stojí ve vší důstojnosti u Hitlera, když vůdce prohlašuje, že Gdaňsko je spojeno s Polskem a že práva polského národa na Gdaňsko nebudou Německem porušena. A na scénu vystupuje Ribbentrop se svým ujištěním, že Polsko nebude postaveno před hotovou věc. Vážení posluchači, to byl dnešní díl a příští díl začneme 12. týdnem procesu. A tak to útokem na Jugoslávii. Teď si poslechneme, nebo pustím vám pár písniček a předám vysílání jinému nebo dalšímu studiu Svobodného rádia. A od 19 hodin tady máme poprvé hosta, je to pan Oldřich Lukáš. Vy, kdo máte dobrou paměť, si jistě budete pamatovat publikaci, kterou jsem četl na pokračování. Ano, jak jsem podnikal za kapitalismu. A právě s autorem se budu povídat dnes od 19 hodin a od 20.15 jako obvykle budete se moci ptát i vy. Takže pustíme si teď nějakou pěknou písničku. 18. hodinou předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.